Dobrý večer ze světa kolem nás. Dneska je neděle a neděle znamená, že dnešním hostem je inženýr Malý. A on bude pokračovat ve svém vyprávění o chronologii Slovanů. Ahoj, Malmíre. Děkuji, že jsi přišel. Děkuji za pozvání. Zdravím všechny, co jsou teď online. Stejně tak ti, kteří nás budou poslouchat ze záznamu. Tak jo, tak já ti předávám slovo a utíkám ti z obrazu. Takže ještě, jestli můžu dostat to povolení, abych mohl si zapnout sdílení obrazovky. Mám to tady. Takže. Teď jenom požádám o zpětnou kontrolu, jestli mě vidíte, moji plochu. Ano. A já si jenom zeptám technicky. Až bude to video, tam bude i v rohu vpravo, budu vidět i jako já ve videu? No, seš vidět a jestli by bylo možné dát to na celou plochu, rozšířit to jako tím čtvercem vpravo nahoře, nebo ty tam potřebuješ chodit do těch souborů svých? Asi jo. Tam jenom to, že když to dám na celou obrazovku, tak nemůžu zvýrazňovat, jo? Jo, jakmile se dotknu plochy, tak v celobrazkovém režimu mi to hned poskočí. Jo? A takže teď jsem to roztáhl, abych z toho prohlížeče PDFka nevyskočil. A je to až na malinký okraje, je to přes celou obrazovku. Bude to stačit? Ano, ano. Jo? Mhm. Dobře. Tak jo, je to tvoje. Takže navazuju na předchozí část, když jsem povídal o prvním resetu, tedy to já bych se mohl dostat na tento obrázek. Chci jenom říct, že mi se tam nějaké věci od toho posledního povídání tady na Telegramu zvýraznili a ujasnili. A hlavně tady, kam zařadit tu antickou unii a tu Magna Tartariu, či Velkou Tartárii, a původní Tartárii. Takže teď ten obrázek je v rámci těchto tří časových úseků aktualizovaný a už ten předchozí obrázek, o kterém jsem povídal minule, je takzvaně zastaralý. Tak jenom chci jenom říct, že jak občas se někde celistvě nějaké věci propojí, tak zasahuju zpětně do té prezentace, abych ji upřesnil. Původní Tartárii bych pracovně zařadil do původní pradomovinu a původní prapředky bílé rasy, kteří přišli tady z vesmíru na Zemi na severní kontinent, kterou osídlili. A dnes na severním polu zůstal jenom Grónsko, takže tam tu Hyperboreu teď nenajdeme, nebo jenom pár ostrovů plus Grónsko. Pak na to navazuje ta antická unie a zase jenom chci říci, že v úsilí jednoho člověka není možné dát všude úplně nějaké předělí data a úplně všechno podrobně vysvětlit. Já jsem rád, že v tom obrovské fazifikaci nacházím aspoň takové pilíře, které aspoň v určitých momentech dávají přesný obraz, co se vlastně stalo. A těmi pilíři se může zakotvit v jednotlivých časových úsecích a říci, že něco bylo jinak. A samozřejmě, pokud ta moje práce i kamaráda Libora Domase, s kterým jsme to vlastně odvysílali před 2 roky, rokem a půl, po první na svobodné vysílači, a tak si poděkovat přátelům z Košic, dvěma kamarádům, kteří poslali poměrně hodně podrobně zpracované PDFka. A je tady potom, buď se mě budete ptát, tak tady pošlu ten odkaz, ten celý blok těch PDFek, tam je to mnohem podrobně, to ke studiu. Můžu dát ke stažení. Pak mám ten předěl, ten pořád z toho minulého povídání sedí, ten reset, polovina 15. století, období husitství.
A pak právě teď tady mám takoby tu novinku, nebo přesně zařazenou tu Magma Tartariu, protože ona to právě, když jsem se díval na ty mapy, když jsem se díval, kde ty staré mapy, kde ta Tartárie je zaznačena, tak ona je právě dost často, ty datace těch map dochovaných je mezi 15. a 16. stoletím. Takže proto, když jsem to tam v tom zeleném rámečku zradil, tak to přesně odpovídá i těm mapám. Tak to jenom jsem měl pocit říct jakousi aktualizaci od posledně. Samozřejmě, jak jsem aktualizoval i tuto časovou osu, kde mám Antijskou unii úplně vlevo a na ní navazuje ta Magna Tartaria, Velká Tartárie, tak opět na to upozorňuji, kde jsem to upřesnil. No a teď se můžu dostat tady. A navázat na to, že se snažím doložit, že období husitských válek je pro Evropu, stejně tak Čechy, Moraváky, Slezany, potažmo i Slováky, mnohem důležitější, než se ve falšovaných a duchovaných záznamech jakási sláva přiznává, a že ta sláva v plném rozsahu by znamenalo, že ta rebelie, takzvaná husitské postání, se odehrávalo jedné z důležitých gubernií střední Evropy. Takže to odpovídá některým duchovaným mapám, že tento prostor byl téměř homogenní. Mluvil se bukující, možná by se dalo říct staroruštinou. Jednotlivý mentální prostor, jak jazykově, mentálně, duchovně, tak stavitelským slohem, až přes celou Sibiř, až po Kamčatku, včetně velké části Severní Ameriky a části severního pobřeží Afriky. A pak tam teda jako zařadit, proč tak protižovaný Karel IV. A Lucemburkové jsou v této době tak vynášeni, jako kdyby v té době vytvořili a stvořili v krátké době tolik množství jako staveb, které se tomu období nebo Lucemburku připisuje. Takže najednou tam je taky velký otazník, že to mohlo být úplně jinak. A že z hlediska těch slovanských zvyklostí nebylo možné, aby gubernii, čili jednu jakoby část správní, která patřila do obrovské državy impérie, tak najednou spravoval cizí neslovanský rod. Jediné v kontextu, pokud připustíme, že období slovanství toto nebylo možné, že mluvíme o období Tartárie, samozřejmě nikdy na středověku a v období Karla IV. Nenajdete připomínku o jakékoliv državě obrovské impérii, Velké Tartárii, tak už to je první varovný ukazatel, že celé období Karla IV. A toho zlehčeného významu husitu je zasaženo do neexistujících map a s vynecháním toho prostředí Velké Tartárie. Takže to je velkým vykřičíkem, že něco kolem tohoto období v oficiálních dějinách je špatně. No a pokud by se lehce přemýšlelo nahlas, že období Karla IV. A Václava IV. Relativně krátké období, plus minus 50 let, se na trůn znovu vrací český král Jiří z Poděbrad, tak nakonec je, to tady mám tady nahoře ty obrázky toho Husa, Jana Husa, který vedl tovaristvo Ježíšovo, čili nikoliv to, co je teď, si ten název berou jezuitské řády, Jan Žižka, vynikající vojenský strateg husického vojska, a pak najednou mi přijde, jako kdyby k
význam Karla IV. Se v tom mým pojetí úplně upozadil. A nejenom začíná být zajímavější mnohem víc postava Jiřího z Poděbrad. A doporučuji, pokud vás to zajímá, tak se podívat na internetu, co o Jiříkovi z Poděbrad všechno najdete. Docela zajímavý je popis i na Wikipedii, když je to nástroj těch, co pozměnili a přepsali dějiny, tak je zajímavé, co tam je zanecháno a pokud máte klíč, jak ten text, který je poškozen, interpretovat, tak se vám vynaří úplně významný přínos tohoto českého krále. Ale k tomu se teda ještě dostanu. Stejně tak křížové výpravy. Takže jak kdyby se gubernie, část državy ve střední Evropě vypořádávala s dočasným uchvácením cizího rodu. Vojenské operace byly vedeny po bitvě husické po mnoha místech českého státu. Stejně tak byly zajímavé bitvy a vojenské výpravy mimo hranice, což je zvláštní. Tomu bych taky něco řekl. Je potom zajímavý tady projekt Mírové unie Jiřího z Poděbrad, což je vyloženě, to na mě řvalo, když jsem toho Jiříka studoval, tak na mě to řvalo, protože to je vyloženě slovanská záležitost. Jednat o míru, řešit věci diplomaticky a dostávat se do všeobecně přijatelného konsenzu. Což anglosaskému genomu je takový přístup úplně cizí a anglosaský genom prosazuje všechno sílou a násilím, až lítají třísky. Další významná věc, která tam na mě jako vyloženě, to je slovanská záležitost, geneticky vrozená, návrh na mírového řešení sporů vyjednáváním. A věc, tyto vlastně dva návrhy, které se zrodily, nebo připisují Jiřího z Poděbrad, tak byl šířen speciálním poselstvím jeho zetěm, které bylo ještě ke konci vlády Jiřího z Poděbrad vysláno po celé západní Evropě, aby šířilo tuto myšlenku, čili že v těch pohnutých dopách byla jakási nejednota, náklon k rozpadu těch jednotlivých gubernií a přináležení k té obrovské impérii, Velké Tartárii, tak kdyby to poselství mělo znovu navázat a sjednotit a ty jednotlivé gubernie v Evropě a jako kdyby ta Evropa se měla vypořádat se všemi rozkladnými elementy, které chtěly ty državy od sebe nebo gubernie odtrhnout a hlavně odtrhnout od východu, od té Velké Tartárie, od té vlastně tam je to centrum té impérie. Pak je zajímavé, to už je taky několik let, když jsem narazil na práci Anatolie Fomenka a potom Nosovského, který je veliký matematik a vyzná se v astronomii, astrologii, a zjistil, že v dějinách jsou veliké rozpory a nejasnosti a nekonzistenčnosti a použil ten matematický model a zejména, kde ti falzifikátoři si vybavili ty různé události, komety a zasahovali určité věci, které se takzvaně v minulosti měly stát, tak doprovázeli datováním nějakých významných astronomických úkazů. No a poněvadž ta astronomie funguje úplně přesně to na to výpočty a počítačové programy, tak se snažil ty doprovodné úkazy vlastně zrekonstruovat, datovat, jestli proběhly v té období, kdy ta falzifikace nebo kam ty události udává a s čím je spojuje. A zjistil, že v podstatě téměř všechno, co je součástí takzvané středověké historie, je posunuto ze zcela jiných časových údajů,
a v podstatě nachytal přepis dějin do historie přímo jako na hruškách. A část toho díla byla ta nová chronologie Anatolie Fominga byla přeložena do slovenštiny. Překladal to kamarád ze Slovenska a skončil někde v polovině. To vzal jako takovou svoji srdeční zájitost a zájem, ale pak zjistil, že přeložit 300 strany není jednoduché, tak skončil, myslím, někde za polovinou a tu část přeloženou je k dispozici a pak, že pokud by společnost chtěla znát pravdu a nikoli chtěla žít v Matrixu a ve falešném vědomí a manipulaci, tak samozřejmě jiní lidé, kteří se probouzejí, musí zvednout prdel a toho procesu nápravy objevování, hledání pravdy se musí zúčastnit. To nějako na mě nemůže ležet povinnost, abych vám tady dal všechny nezbytná data. Jak říkám, že já jsem byl rád, že jsem něco nastudoval a dal tady ty hlavní pilíře, že něco jinak. Tak dopředu říkám, nikdo po mě nemůže chtít, abych ty mezi těma pilířema vám všechno naservil na zlatém podnosu. Pokud ta společnost to potřebuje, tak se vytvoří taková energie a prostředí, že pracovité lidi a úsilí a lidi a energie se objeví a na práci jiných se to naváže a se to zrekonstruuje. Pokud takový zájem se neukáže a pracovité ručičky se neobjeví, tak zkrátka zůstanou ohledně té rekonstrukce dějin jenom ty ústřižky, které ti jedinci jsou schopni kapacitně vůbec nějak zvládnout, kromě toho, že zatím musíme chodit do práce a vydělávat na složenky. Tak, proto jsem zmínil Anatolie Fominga. A tady ještě jenom chci říci. Tady mám někde nazván pracovně ten reset, ten první reset. Mám tady sice nějaký přesný takzvaný údaj, 1463. Mně připadá, že v tom období se událo množství těžko vysvětlitelných událostí prapodivných, že spíš by bylo přesnější tam napsat polovina 15. století a nechat na jiných, aby pomohli zrekonstruovat, který z těch zvláštních událostí byla ta zlomová, která umožnila na 50 let, aby uprostřed středoevropské gubernii vládl na dočasně Lucemburkové. Pak tady s tou katastrofou mám tady napsáno vymření obrů a čili ántů. Tak to dává i smysl, že bytosti, které měly přibližně 5 až 6 metrů, tak po té změně, která zasáhla, protože zatím to vypadá, že pracovně by se mohlo jednat, že velký meteorit dopadl na severní pól a způsobil potopení větší část Hyperborei, narušil energetický systém chrámů a jemnohmotných mřížek, které ten chrám, ty chrámy a ten Hyperborei řídili celou tu planetu a obměřňovali život ve vyšším vědomí a pravděpodobně podporovali bytosti mnoha metrové, nejenom ty obry, 5-6 metrové, ale vypadá to tak, že podporovali i bytosti jakoby mamuty a různé letající draky, které jsou hned posazeny spíš do pohádek. Tam se to bere, že je to jenom pohádka a tady by to mohlo naznačovat, že bytosti větších rozměrů se nemuseli být po celé planetě, ale na určitých místech souše a moře se tyto mnoha rozměrové, mnoha metrově rozměrné bytosti nacházely.
že by dávaly smysl i různé ty středověké zprávy z těch plateb nebo lodních plateb těch příšer a na různých kontinentech cizokraných nalezání neznámých bytostí a třeba velkých bytostí. Tak a teď už se můžu z tohoto obrázku, ještě mám tady jednu povinnost. A to bych chtěl říct, že opět se souvisí to právě s tím, jak překrýt velice úspěšné období, kdy se uchvátit guberní nepodařilo a těm parazitům, kteří potom se dostali po tom třetím resetu období Napoleona, už bylo zničeno tolik a tsunami a záplavem bahna, které se tady po větší část souše převalila, tak zničila artefakty, tak bylo možné po té napoleonském období už úplně přepsat zpětně veškeré dění na takzvanou historii. A to znamená, že si tady mohli vepsat 30-letou válku a poprava českých pánů v Praze. A pokud bychom vzali to, že natrus této parazitické invazi bylo to období, kdy byla ta společnost navrácena do světla, k vědeckému poznání, k nadřazenosti ducha nad hmotou, materií a egem, že prostředí přirozeně podporovalo duchovní lidi v práně, na přirozených jemnotých schopnostech, vidění aury, čili rozpoznávání, kdo kým opravdu je, jaká duše se tam nachází a kdo je v souladu se smírem, čili mluví pravdu a kdo lže. A to jenom vyjmenovávám několik fenoménů, které v té době bylo běžné a potom vysvětlují, že převaha duchovních moudrých lidí nad nevědomými materialisty a sebestřednými sobci byla podporovaná tím, že v tom prostředí lidé na duchovní cestě, pracující na sobě duchovně, žijící v souladu s vesmírnými kony, tak měli nad těmi, co by chtěli uchvátit a parazitovat, tak měli jednoznačnou převahu. Což tady chci zdůraznit, že některé věci, pokud obnovujeme informace o dějinách, tak dávají ve větším kontextu smysl, když se přihlédne k prostředí a podmínkách, které byly dnešní dobou, když jsme ve velmi nízkých vibracích a jsme pod vlivem temných vřížek a Matrixu, tak je to nesrovnatelné. Protože dnešní astrální mřížka právě podporuje virtuální realitu, ovládání, manipulaci a parazitování. Tak a teď už se snad můžu z tohoto obrázku odpojit. Tady mám takový zvláštní výpisku a teď musím upozornit, že část tady těch informací je z práce právě Anatolie Fominga, který v tom ve svém, protože to Rus, tak v tom jeho slovníku, když rekonstruoval ten středověk, tak se dostával k pojmům Ruská horda, Zlatá horda, Jednotná impérie. V podstatě jednotný antický styl téměř přes celou severní polokouli. Tady vlevo mám pár klíčových věcí, jako takzvaná mongolské jho, které před bližším zkoumáním můžeme dojít přesmíce, že se nejedná o Mongoli a Tatary, ale o Tartary a tartarské vojsko, které mělo za účel znovu sjednotit snahu o otežení západních guberní od jednotné državy. Pak se tady dostáváme k období těsně před nástupem Karla IV., čili z těch
historických záznamů prapodivné těžké rány v podobu deště, ohnivého deště, prapodivných ukazů na obloze, neúrodě a epidemii. Pak by nám tady do toho dávalo smysl, že v tom období mohly probíhat velmi pokročilé vojenské operace mezi západními silami, které chtěly tady agresivně útočit a dostat se do středu Evropy. A stejně tak předpokládám, že i ta gubernie, tady my jako Češi, jsme měli též pokročilé technologie, přístup k volné energii, dělané střelí koule, ale byly propojeny kabelami. Ti, kteří stali u těch děl, měli speciální energetické týče, měli na sobě takzvané stínění a v podstatě aktivovali v těch dělách torzní pole, čili byla tím dělem vystřelené jakási energetické pole, které samozřejmě při narážku na pevnou hmotu ji ničilo, trhalo, tříštilo. A to brnění znamenalo ochranu, protože i protistrana používala stejné torzní pole, stejné energetické zbraně z těchto děl. Tak pokud přišla tato rána z druhé strany, tak ta obsluha, pokud měla na sobě, byla pokryta kovovými pláty a ten pravděpodobně, velkou pravděpodobností, musel být pomocí nějakého pohyblivého lana kabela ještě uzemněn, aby ten energetický náboj byl s pomocí toho brnění přijat a sveden do země. A při nějakém, když jsme ještě vysílali na studiu Třinec na svobodném vysílači, tak jsme tam měli dost často Vedagora. On tomu říkal, že pokud ten v těch zákopů byl chráněn tím železným plátem a byl uzemněn, tak ho ta střela energetická toho protivníka maximálně odhodila a že to přežil. A pokud ten člověk nebyl tím stíněním chráněn, tak zkrátka bylo to jeho tělo fyzicky zcela roztrháno. Tak to jen tak na zajímavost, že se tady povídali o nějakých zbraních husitů. A já jsem tehdy, to nebylo až tak vážně, tak si to čas pamatuju, to říkal Vedagor. Ale teď se nabízí vysvětlení, že spousta zbraní, které husité měli a obsahovali nějaký kovový prvek, tak byl prvek jakoby zářič, který pracoval s volnou energií nějaké formy. A nešlo o fyzické souboje, ale o souboje posílání silných nějakých kumulovaných energií na nepřítele. Pak tady mám to husické revoluční hnutí. Pak tady třeba mám kolem, co je dochováno v zápisech, významné ochlazení v letech 1416 a 46. A je zvláštní, jako kdyby synchronicita ukazovala, že podobné popisy se potom opakují v době napoleonských válek a prapodivného zničení a bombardování severní Sibiře, jak meteority, tak cílenými energetickými zbraněmi. A opět, pokud připustíme, že falzifikátoři potřebovali středověk dostat pouze do hmoty a do jednoduchých hmotných nástrojů a bitev, tak to nedává smysl. Pokud v té době se pracovalo s volnou energií a nejenom s volnou energií, ale i s jinými formami energie a uměla se tato energie používat i k válčení, pak obraz války středověku se nám blíží do světa současných sci-fi filmů, kde tyto pokročilé technologie v těch sci-fi filmech můžete vidět. Tady napravo zase mám nějaké výpisky, takzvanou reformaci, čili zase nějakou krycí legendu, proč byla ta střední Evropa, nebo ta Evropa
jakýmsi chaosu a vlekých válek, tak se musela nějak vytvořit krycí legenda, kterou se to přikrylo, a pozornost čtenáře, který nehledá pravdu, který se řídí biblickou koncepcí, že je ovejce zakázáno jíst ze stromu poznání, neboť ten Bůh, který ten strom poznání chrání, tak ho bude trestat. A naopak ve slovanství a v jiných kulturách je strom poznání je vysoce ceněn a uctíván. A naopak je každý na cestě nabádán, aby hledal strom poznání, jedl s něho plnými hrestmi, a naopak se naučil rozpoznat dobro a zlo, pravdu od falzifikace. Jinak není možné se dostat z nadvlády těch, kdo svoji moc a podvod uplatňují. Takže potom tady i ty osoby z té období reformace jsou s velikým otazníkem, co se vlastně dělo. Tady napravo mám tady takové heslo v tom žlutém rámečku. Habsburské dynastie, teď se mi to tady označuje. Takže teď jenom chci upozornit, že přecházím od Lucemburků, kteří byli jenom několik desítek let na takzvaném českém trůnu, tak je zajímavé Habsburkové. A je zajímavé, že v práci právě Anatolie Fomenga, tak nejenom zohledňuje samozřejmě primárně historické události v Rusku, a logicky zohledňuje i události rekonstruuje, které jsou spojené s Evropou. A pro něho najednou zpívají Habsburkové, jako kdyby byli totožní s carichány, čili s gubernátory, čili dočasnými správci jednotlivých guberní obrovské impérie, a že jeho pátání vedlo, že Habsburkové by patřili k rodu, k původnímu rodu gubernátorů, čili slovanskému rodu, který tu guberní tady v Evropsku spravovali. Takže pokud Fomenkovi tam vyplynul obraz, že jsou to stejné rody ze stejné jakoby šuplíku, jako jsou carové a chánové, či o tituly pro gubernátory velké državy, impérie, tak jenom můžeme se zamyslet, jestli v rámci falzifikace rodů a událostí a právě velmi nepohodlných informací falzifikátoři jenom ty chány nepřejmenovali na Habsburky, protože Habsburky by mohlo se připomínat německý rod nebo rakouský rod. Takže poneme, já bych se s tím pojmenování Habsburky teď jako nepral. Spíš bych jenom nechal na povštínutí, že pod nimi se může skrývat právě vládci gubernátoři tohoto prostoru, této gubernie. A samozřejmě v pozdější období se podařilo ty středoevropské nebo evropské gubernie rozdělit a oddělit, odčlenit od Velké Tartárie. To vidíme stejně tak, jak teď je snaha rozkouskovat Velké Rusko na kolonie. Takže sledujeme stejný proces, stejnou snahu. Ti samí potomkové, kteří jsou v této době přichyceni příčinu, tak tito potomkové dělají stejné temné dílo současné přítomnosti. Takže jenom chci říct, že najednou pro mě nebyli až tak zajímaví Lucemburkové jako Habsburkové, a tím, že pod nimi by bylo možné najít právě původní správce gubernie, a jak jsou různé středověké příběhy doloženy, pokud se nedaří nepřítele porazit v boji, přicházejí na řad nečestné techniky,
to znamená podplácení, rozlacení zevnitř, rozlacení skrze podivné víry, podivné náboženství, uplácení vlivných lidí a vyvražďování královských rodů, původních chánů, původních carů, aby pod stejným názvem dosedly jiné postavičky, ale na uvolněné místo dosazené už se západním anglosaským genomem, ale v rámci využití dobré značky, tak se jmenuje ten rod stejně, ale je tam úplně jiná genetika, úplně jiné cíly a záměry a tak dále. Takže ten klíč, proč tady mám, je, že můžu i na jednom slajdu pracovat s informacemi, které jsou vodítkem a klíčem k tomu, co se mohlo stát. Stejně tak na stejném slajdu můžou mít takzvané informace sfalšované, nepravé, a ten klíč, ta základní pointa, mi může pomoci interpretovat celé ty literární příběhy, které mají něco důležitého překrývat nebo významně posouvat jejich význam. Tento obrázek jsem tady si zpracoval dneska, původně tady v té prezentaci nebyl. Synchronicita zvláštních událostí z minulosti a přítomnosti. A začal jsem asi přes 3 články zpracovat věci, které hodně souvisí s těmi resety. Hodně souvisí s tím, že pokročilé technologie byly k dispozici celým středověkem a celou renesancí a barokem až tady do novověku, až do současné doby. A že právě ta brutalita těch přepisů dějin je, že se těmto obdobím nepřiznává volná energie, nepřiznávají se vyšší vědomí, čili bytosti, které přirozeně komunikovali s jednotným světem, přímo si stahovali věci s akášou, viděli auru, viděli dobro a zlo v jiných, její skutečný původ. A ten svět byl velice průhledný a zdokladovatelný už tím, že mnoho nebo většina obyvatel v tom vyšším vědomí vnímala tu pravdu celé společnosti, a ti, co neviděli auru, co byli v tom egoistickém, sebestředném nebo parazitním uspořádání, samozřejmě tyto dary neměli, avšak je museli respektovat, protože většinová společnost v pravdě a ve světle a v harmonii ve smírem tyto dary ovládala. A takže jenom chci říct si takovou drobnou poznámku, upoutávku, že s Liborem Domasem budeme teď zpracovávat do pořadu, který bude asi první čtvrtek v dubnu na svobodném vysílači. Ve studiu Klotovi budeme zpracovávat, aspoň na hodinu si dáme prostor o těchto pokročilých technologiích. Tady mluvím konkrétně, v dnešní době je ta pokročilá technologie na měnění životního prostředí, vyvolávání pohrom, katastrof, tsunami, such, záplav, deště, sněhu, prudkého ochlazení, změny vědomí, nebo zapolování velkých území, anebo dokonce, když jsem to právě teď studiu, možnosti HARPu, mají nejméně 4, možná dokonce 7 zemí v dnešní době na světě, tak HARP už je v takové dokonalosti, že může kdekoliv na Zemi vyvolat nejaderný výbuch. To znamená takové jako uvolnění energie, které je srovnatelné s jadernou výbuchem jaderné nálože, avšak bez radiace, ale zničivostí podobnou. Takže do jisté míry, pokud by třeba konfrontace mezi Spojenými státy a Ruskem se dostala do úrovni, že by konvenční zbraně nepřinášely úspěch, předpokládaný úspěch jedné ze stran, tak je vysoce pravděpodobné, nebo se ví, že jak Američané, tak Rusové
HARP, systém HARP mají. Takže by se v nejzaším momentě jedna ze stran, která by se cítila dotlačena do kvota, mohla tento systém HARP použít, bez toho ani by potřebovala vojáky, letadla, tanky a nějaké nosiče. Protože tyto jevy je možné vyvolat na druhé straně zeměkoule. Takže proto tady mám toto. A my s Liborem jsme si dali zatím teda aspoň za úkol, že v tom pořadu na tom svobodném vysílači právě se zkusíme těmto technologiím nějak vyjádřit k tomu, co je dostupné, co je i málo známé, a zkusit nějak dovodit, že buď přesně tyto technologie nebo tyto principy byly známé celým středověkem až do dnešní doby, a proto ty apokalypsy se dají potom jednoduše vysvětlit, pokud vymažeme falzifikaci a brutalitu tím, že tyto technologie a volné energie nebyly v minulosti přístupné. Tak chci ještě říct, že pokud společnost tyto technologie měla, a teď myslím vedickou državu, která je používá maximálnímu tvoření a rozvoji, tak je i mentálně obrovský rozdíl mezi společností, která je uměle držena v nedostatku, v kontrole energií a technologií a v uměle vytvořeném středověku, což uměle vytvořený středověk do jisté míry pokládám i dnešní dobu. A jenom si takhle zkuste, co jste teď se mnou, tak a doufám, aspoň větší nebo menší části na stejné vaně představit, že máme, dejme tomu, středověkou společnost, která má přístup k volné energii, a tam, kde je potřeba něco měnit, vytvářet, přetvářet, řídit a pohánět, máte k dispozici energii z vesmíru, kterou nikdo neomezuje, nikdo nepočítá, nikdo nezdaňuje, nikdo neomezuje, tak si jenom mentálně představte, jak velká míra dostatečnosti, hojnosti musela v té době mít. Samozřejmě s přihlédnutím tím, že bylo jasné, kdo má nízké vědomí, kdo je egoisticky, sebestředně, paraziticky zaměřen, tak ta vysoce vyspělá společnost měla kontrolu i nad těmi nízkovědomím, kde se ty technologie nesmíly dostat, nesmíly se dostat způsob jejím ovládání, jejím přístupu anebo zneužití. Takže pojďme se podívat, připomenout si Jana Husa, který navazuje na učení Ježíše, čili mistra vedického mudrce, který se pravděpodobně narodil v polovině 11. maximálně 12. století. A Jan Hus vede učedníky nebo své přívržence nebo přívržence odkazu vedického zřetce mudrce Ježíše. Vytváří se tovaristvo Ježíšovo jako přirozená reakce vedické společnosti, aby se bránila proti tovaristvu církve svaté, proti jakémusi invazi jakéhosi náboženství do prostoru vedické državy, které mělo méně zdatné, méně vědomé odtrhnout od jednotného vědomí, od jednotných zvyků, mravních, etických hodnot, jednotného učení a směřování a samozřejmě integrity celé obrovské državy. Pak je tady zajímavé ten, co bychom mohli, tady mám to pracovně jako heslo, sna o přechod na vyprojektovanou svatou říši římskou, čili jako veliký vymodlený projekt temných sil, aby projekt
vedické državy byl ovládnut a přeprojektován nebo převrácen energeticky, tak jak se to děje, jak se převrací význam slov, pravda se zaměňuje za lež, ale za pravdu, tak tady za převrácení světlé společnosti do temné společnosti vedené invazními parazity. Takže najednou je tady zase pro mě křičí jako ten vykřičník, co ta svatá říše římská, jako jak vůbec, jak byla veliká, kdy vlastně existovala a jaký byl její dosah. Zatím mi to vychází tak, že buď byla vytvořena jenom na papíře při zpětném sepsání takzvané historie a maximálně by se dalo připouštět, že by to byl nějaký malý dočasný útvar, v té době nevýznamný, protože vědecká společnost měla v Evropě jednoznačnou prioritu a nadřazenost. Takže opět zase takové shrnutí určitých poznámek, postřehů, zajímavých věcí, které jsem z množství nějakých datů a událostí si vybral aspoň pár nějakých zástupných, s tím, že ten hlavní text je ve smyslu jakési poznáky, postřehy, včetně toho, co slavní písatelé historie zanechali jako doklad o jakési minulosti nebo jejich verzi minulosti. A tady vpravo mám ve žlutém rámečku s klíčem jakýsi návod, jak směs různobarevných, pravdivých a nepravdivých nebo částečně pravdivých informací číst, jaký klíč k ním zaujmout a jak se dostat co nejpřesnější pravdy, co v tom období se mohlo stát. Takže období reformace, které mělo překrýt tím, že byla snaha rozdrobit obrovskou impérii, velickou společnost, tak je tady zajímavý zápis kronik vleklé války po celé Evropě jako následek krize a napětí v evropské společnosti v pozdním středověku. Takže pokud použiju svůj klíč, tak ten obraz, co pod vleklými válkami vůbec mohlo být, čili cílevědomými útoky invazních parazitů, se dostat k jednotlivým částem, jednotlivým guberním, jednotlivým dvorům, králům, královským rodům a převzít nadvládu nad jednotlivými guberniemi, stejně tak, jak teď je na převzít nebo rozdělit Rusko a převzít nad nimi západní správu jako získané kolonie, které je potřeba všechno vytěžit, všechno vyrabovat. A znovu opět se vracím k období husického hnutí, které bylo tak úspěšné, že celý tenhle ten projekt povládnutí tady v střední Evropy se podařil plus minus přibližně jenom na 50 let a pak byl navrácen do původního stavu. Tak. Takže tady by byl ten hlavní bok, kdybych jako ucelenou část dokončil, to znamená to, co byly nejbližší klíčové události, které se týkají o resetu v polovině 15. století, o rozklad přivlastnění si prostoru, území, technologií, o velké državy, velké impérie a za vším, co se jako nabízí hledat, invazní parazitické programy, geny, které jsou v určitých humanoidech jejich základní výbavou, protože jejich vnitřní stvoření nebo jemnohmotný systém, který se propojil s fyzickým tělem člověka. Člověk by byl vědomý, by byl suverén. Takže humanoid, když řeknu humanoid,
aby mohly tyhle ty invazní parazity přímo působit v fyzické sféře a ovládat přímo hmotu. Tato mapa se mi líbí, protože by mohla dát jakousi představu potom období poloviny 15. století, kdy se husité znovu vypořádali s narušením jednotné impérie a že by se dalo tady volně přemýšlet nad tím, že co tady vidíte na této mapě Petra Plancia z roku 1594, že by to mohly být tady všechny ty gubernie, či jednotlivé správní celky obrovské državy. A snad tady můžeme přemýšlet s otazníkem, že nejdřív to odpojení od té jednotné impérie byl samozřejmě tam, kde je nejvíc přítomen anglosaský genom. To je možné, že v rámci této mapy, už tady ta Anglie, Španělsko, možná Francie, už byly hodně pod vlivem toho odtržení od té jednotné impérie a že už tady mohly převládat vlády a správa společnosti, která je založena na hierarchii moci, otrokářství, zneužívání a ničení a rabování. Takže tady říkám jenom v rámci této mapy je tady otazník nad Anglií, Francií a Španělskem, že už mohly být od té jednotné impérie už odtržený a na ní nezávislé. Tak, teď mám ještě připraveno pár věcí v dodacích. Myslím, že to bude pár obrázků. Si musím nastavit zobrazení. A k tomu antickému senátu, to bych potom nabídl právě jako příští téma. Odkaz antiky v době pousické. Tady obrázek, který se možná už promítal, kdy Ježíš, vědický mistr, jako buď velikán nebo obr, přichází k lidem, kteří jsou buď velikáni, anebo člověkové, nebo spíš lidé, už mnohem menším růstem. Tady bych zdůraznil myšlenku, která může být velice zajímavá a právě pro parazitní invazi, která velice byla nepříjemná, a to je, že Ježíš při svých kázáních dokázal i nevědomé lidi jim vymazat to naprogramování toho matrixu, těch bludů, té závislosti na virtuální matrici a umožnit jim doplnit si svou energetickou strukturu o dar ducha duchovních těl a o dar svědomí, čili aktivaci vyšších duchovních čaker, to znamená duchovní zestup, což potom bylo pro lidi, kteří byli předurčeni nebo způsobem zrození a vytvoření jejich duše, byly jejich maximální potenciály bylo žít na úrovni duševních pochodů, duše. Oni dostali dár aktivaci a využití vyšších duchovních center. Myslím, že ty mapy jsem posledně proletěl, tady jenom udělám trošku jako jenom komentář. Takže opět mapa použitá z Wikipedie, kde tomuto období tažení Attily, tomu říkají Hunská říše, a že to byly jakési kočovné kmeny. Takže pokud použijeme klíč, a tím hlavním klíčem je existence Velké Tartárie,
Tartarů a jejich pokročilých technologií a velice vyspělého tartarského vojska s pokročilými vojenskými technologiemi. Tak dejme tomu, na té mapě můžeme ponechat šipky těch tažení, akorát k němu dáme jenom to vysvětlení, že ze středu Velké impérie sibiřské bylo i na žádost evropských dvorů vojsko, aby znovu napravilo nepořádek a odtrženecké tendence západních gubernií o odtržení se od Velké impérie. Takže, když se jenom podíváte, tak jenom intuitivně, kde bylo svedeno množstvo, kudy vlastně to vojsko Attila a jeho spolupracujících nebo dalších těch vojenských svazů prošla, tak si můžeme udělat představu o vojenské operaci, kdy bylo potřeba odtrženecké nálady pacifikovat a znovu navrátit tyto gubernie pod jednotnou správu. Stejně tak je potom zajímavé, pokud použijeme zase stejný klíč, existenci Velké Tartárie, pak i tažení Čingiskána, hlavně jeho potomků, synů a vojevůdců, dává potom úplně jiný obraz, že se znovu zopakovalo to, co před 800 lety, potřeba srovnat a eliminovat odtrženecké síly, které měly snahu rozdrobit obrovskou impérii do malých podcelků a ty samozřejmě ovládnout. Tady je podrobnější mapa bitev, nebo spíš tažení Ogedeje, čili třetího syna samotného Čingiskána. A tažení přes jižní Polsko, velká bitva u Lehnic, kde měl přispěchat, teď je zajímavé, Václav I. a měl pomoct, ale z nějakého důvodu se opozdil a do samotné bitvy nezasáhl s tím, že polský kníže byl v této bitvě na hlavu poražen, stejně tak, jak vojsko templářů, křižáků, křižovců. Pak se stavuje další vojenská cesta toho vojska na Olomouc, kolem Vídně, do maďarského Mohy. A je zajímavé, že jakási informace, tady, já jsem tady z Moravy, takže tady informace zajímavá pověsti kolem Hostýna, že tam řádili Tatarové, že vraždili po cestě všechny lidi a že útěk na svatý kopeček a veliké modlení je zachránil, aby je vývojci Tataři nepovraždili. Bylo zvláštní, že při pátrání z těch vedických zdrojů bylo jiné vysvětlení, že obyčejní lidé nikoli v tatarské vojsko, ale tartarské vojsko vítalo, protože byli za osvoboditele od útlaku, církevního útlaku, které těžce zavádělo svoji víru a bylo velice nesmířitelné k vedické víře, k takzvaným pohanům, obrovská šikana. Takže jiná verze je, že se třásli pouze ti knížata a správci, kteří podporovali církev, a ti správci a knížata, kteří ještě podporovali spojenectví s velkou guberní državou, včetně obyvatelstva širokého, tak toto takzvané tatarské, jinak řečeno tartarské vojsko vítalo. Tak jenom
dvojí výklad jakési zajímavé události, která proběhla tady i Moravu. Něco zajímavé je vyčíst k bitvám, které byly v rámci husitství na našem území. A jsou tady zajímavé i právě tady přímo na této mapě jsou takzvané křížové výpravy, které měly snahu husitské období potlačit a udržet kontinuitu návlady na vlády cizího rodu v tomto prostoru. Pokud víme, tak všechny křížové výpravy skončily totální neúspěchem. Pak je zajímavá i ta mapa, která se jmenuje hlavní husitské výpravy za hranice Čech. A takže jenom můžeme zapřemýšlet, že význam husitství převyšuje nejenom to, že se navrátila společnost k vedické víře, k vedickému poznání, k jednotné državě nejenom v rámci toho českého knížectví, ale že o opravné nebo nápravné vojenské výpravy směřovaly směrem k Vídni, a na západní Slovensko, do Slezska, čili v podstatě do jižního Polska, tady do části východního Německa a dokonce jedna z výprav úspěšných byla až k Baltskému moři. Takže teď už budeme, nebo budu to povídání tento blok uzavírat Jiřím Spoděbrat. Nebudu všechno vám číst, jenom pro koho to bude zajímavé, tak klidně si tady potom to zastavte, pročtěte si to, nebo hledejte zase právě s tím klíčem. Jo? Můžete hledat s tím správným klíčem i v takzvané historii, Wikipediích a internetových zdrojích. Pokud máte ten správný klíč, tak jste schopni hodně jakoby zrekonstruovat, hodně věcí jako pochopit správně. Tak a teď tady mám poslední mapu. To byl takový třešnička na dortě. Já jsem ji zahlédl na internetu ve velice slabém rozlišení, tak byla téměř k nepromítání. Až jsem si dal poměrně velkou práci a našel jsem tuto mapu, po které se vydalo poselství krále Jiřího s mírovým poselstvím, jak vytvořit mírovou unii a řešit spory diplomatické mezinárodní úrovni, tak byl pověřen Jaroslav Lev z Rožmistálu. Byl tam nějaký početný doprovod i nějaké dary. Ta cesta trvala asi rok a na té mapě je zajímavé, že z Prahy se vydali Německem do Bruselu, přes Londýn, pak znovu přes Lamaňský průliv do Francie, Nantes, přes celou Francii, do Španělska, v podstatě až do Portugalska a jižním Španělskem, Francií, Itálií a Rakouskem se toto poselství navrací přes Vídeň do Prahy. Je zvláštní, že plní falzifikátoři nechávají ve svých oficiálních zdrojích a ve své verzi, že to poselství bylo neúspěšné. Zase, pokud bychom přihlédli nejméně a minimálně k mapám, středověkým mapám, kde se zmiňuje Velká Tartárie,
tak vypadá, že v podstatné části západní Evropy měla tato mise sjednocující a jednoznačně pozitivní efekt. A pouze v některých nejzápadnějších částech, což je možné se domnívat Anglie a Španělsko, Portugalsko, takový dopad přijetí nemělo, protože už tam byly dosazeny v těch kuberních pseudovládci, pseudorody a už došlo k parazitickému převzetí nad vlády nad těmito guberniemi. Takže tím pádem jsem se dostal ke konci uceleného bloku. A teď bych se zeptal tady přátelům na Telegramu, jestli můžeme vyvolat nějakou diskuzi, dát prostor pro otázky, pro postřehy a můžeme zkusit chvilinku se o tom celém bloku nějak podiskutovat. No, já s tím souhlasím, já se akorát zeptám Katajny, jestli je všechny můžeš najednou odemknout. Já se pokusím. Nebo jestli pojedeme postupně? A, dobrý. Tak, teď by měly být všichni odemčený mikrofony, takže máte prostor. Jinak, jenom mám takovou prosbu. Kdo se nestydí, tak když by se zapojil do diskuze, tak vyloženě uvítám, když by si ten člověk zapal na chvilku kameru, abych viděl, kdo mě oslovuje, kdo se mě ptá, abych se tak mohl maximálně naladit na otázku, postřeh. Nikdo nemá žádné otázky. Takže je tady někdo, kdo by se chtěl na něco zeptat? Něčím přispět? Aby to bylo zajímavější, živější? Není to počuť. Dušané, neslyšíme tě, tak si zapni mikrofon, prosím. Omlouvám se, a tohle to já umím. A dneska asi po třetí už. Jak jsme spolu Mojmírem mluvili o té otázce, která tady v tom tématu nepadla, tak jestli se na ní můžu zeptat. Protože zatím nikdo nemá otázku žádnou, tak aby nám tady čas naběžel. Jednalo se o pas. Aha. Common law, kert. Téma živého člověka je rozsáhlé. Z určitých důvodů kapacitně jsem teď moc nesleduji aktuálně, co se v různých skupinách kolem živého člověka mele nebo nemele. Já mám rád práci, systematickou práci s informacemi, vytvářením výpisků důležitých věcí. A když jsem viděl sociální sítě různých skupin živých člověků, kde bylo každý den desítky příspěvků, a
v podstatě většinu lidí nemají disciplínu nebo ty skupiny nemají vypracovaný systém strukturování a vytřizování podstatných věcí z množství informací, z desítek informací a různých postů, aby se z toho vypsala nějaká důležitá pointa a byla někde připlá, stále jako viditelná a ne, že už je tisící příspěvek, ale strukturovaně právě v práci s věcmi souvislosti a podstatné věci se vypíchnou do nějaké struktury, do nějaké myšlenkové mapy a jsou jednoduše kdykoliv, pokud ta skupinka v nějakém vápnu něčemu dospěje, tak vytvoří nějaký hodnotný závěr, aby jiní lidi nemuseli číst desítky příspěvků, ale mohli si v jednom příspěvku pročíst závěr, výsledek toho zkoumání celého vlákna. Do jisté míry chci říct, že toto v podstatě umí udělat nikoli v blog, ale web, které má strukturované stránky, kategorie, štítky a informace se řadí do nějakých kategorií, do nějakého stromu navigace. A tam už je možné si třeba dočíst, který doklad vlastně funguje a jak funguje, nebo jaké reakce u soudu nebo řidičskými řidičáky nebo s vlastněním aut, nemovitostí, s rodnými listy, tak potom je nejhodnotnější, že lidi, kteří umí pracovat s informacemi, tak z množství různých méně nebo málo důležitých postřehů udělají ten hutný závěr a tam je napsáno, jak to vlastně funguje. To se bohužel málo kdo děje a málo kdo má takovou schopnost zhutňovat informace a komprimovat je do podstatných závěrů, a které potom jsou užitečné a jsou potom velikým darem a podkladem pro jiné. A šetří velice čas a ta alternativní scéna by se mohla rychle posouvat, jo, kdyby se takhle kvalitně pracovalo s informacemi. A někdy mám pocit, že ty sociální sítě záměrně vytváří vlákna, kde se potom všichni ztrácejí a k zhutňování informací, ke grabování podstatných informací nedochází. Tak to jenom tak jsem si zastesk, proč jsem většinou sociální sítě přestal sledovat, protože nefungují způsobem, který mě je blízký a mimo jiné, kterým pracuji i já. A když se podíváte na můj web slovanskakošile.cz, tak uvidíte, že tam je snaha o vypíchnutí podstatných věc hned na hlavní stránku a vytvoření navigace k těm souvisejícím článkům, ale že pokud nějaké téma jsem bral jako podstatné, tak je vidět hlavní stránky a k tomu tématu je tam hlavní úvod, hlavní postřeh, pointa a pak ten člověk může hledat jemnosti a může se klidně do těch vláken zanořit a klidně aj utopit a ztratit se tam. A teď vlastně spíju k tomu, že některé věci, které ke mně přišly, když se o toho živého člověka zajímám, tak kromě vytváření vlastních dokumentů, tak mě zaujal a byl jsem přáteli na ten web nasměrován. Ten web se jmenuje Common Law Cared. Je to nezisková organizace v Anglii a nyní je možné si vytvořit pomocí jako registrace a pak vyplnění různých formulářů, které jsou potom jako základem pro získání dokumentů v papírové podobě. A oni těch, ta sada těch dokumentů, které je tam možné získat až na podnikání nebo doložení, že daná nemovitost je moje jako živého člověka, že je výjimuta z jurisdikce daného státu, a i z jurisdikce a z manipulace jakékoliv jakoby katastrální úřadu, který by se snažil klidně i bez vašeho svědomí, vám jsou schopni podvodníci ten dům parcelu prodat. A zjistíte, že sice jako vlastníte, ale proběhly prapodivné operace, dokladování, nárokování na tu parcelu dům a že už tu dům koupil někdo jiný a že vlastně vy ji nevlastníte.
Takže pro mě bylo zajímavé, že ty dokumenty Common Law kartu jsou pod ochranou mezinárodního, nebo jak bych to chtěl říct, Common Law přirozeného práva. A že vlastně vyplněním, jo, tam si můžete to prolistovat, je to v angličtině, nebo dát si překladatele v tom orientovat, nebo požádat někoho, kdo už ten web používá a už některé dokumenty si přes ten web vyplnil a požádal, aby mu byly vlastně vytištěny a zaslány, že jo, z Anglie sem. Já jsem to, přiznám, nestudoval úplně všechno, nechal jsem si poradit v tom, které dokumenty jsou nejdůležitější a dávají člověkovi kartičku, že je živým člověkem a že nepodléhá jurisdikci zákonům a ústavám. A ten člověk je povinen samozřejmě respektovat přirozené běžné právo a taky má plné právo se dožadovat, pokud je mu činí jakékoliv násilí nebo křivda, aby byla ta náprava právě sjednána podle přirozeného nebo přirozeného toho práva. Takže já jsem si tam nějakou kartičku, teď myslím kartičku na slamáka, kartičku, která je jakoby, pak další kartičku, která je jakoby náhradou kartičku, takovou plastovou za občanku. Je tam samozřejmě vytištěno moje jméno i příjmení malým. To první písmeno je malým, takže jsem ve všech dokladech, které jsem asi 4 doklady z těch desítky, mě zajímaly asi čtyři doklady. V každém dokladu jsem teda uveden moje jméno jako živý člověk. A nejhodnotějším tím dokladem z této neziskové organizace považuji jejich pas, mezinárodní pas, který když vám přijde, tak je srovnatelný nebo ve stejné kvalitě je dělán jakýkoliv jiný pas. Akorát je to jeden z mála pasů, pokud můžou být třeba ještě možná pasy nějakých maltéských rytířů, je možné, že některé speciální řády, které jsou parazitním systémem vysoce jakoby ceněny, protože pracují pro parazity, tak samozřejmě VIP osoby parazitického systému mají výsadu, že dostávají jakýsi pas živého člověka. A já bych to bral, že oni nejsou živými člověkami z podstaty, ale za zásluhy, že byli největší humpové a nejvíc pomáhali systému, tak mají stejnou ochranu. Rozumíte, mají stejnou ochranu, ale nejsou živýma člověkama de facto. Jo. A takže jenom otázka, kdo si vytvoří tento pas, je ze světla, pracuje pro světlo, takže aspiruje na živého člověka jakoby vnitřně a kdo ho má, aby byl v tom parazitickém systému za spoustu lumpáren, který udělal, tak aby byl i v jejich systému jurisdikci chráněný. Všimli jste si, že některé osoby, jakýkoliv soud, ani mezinárodní, že tyto osoby vysoce postavené, movité, tak na ně není možnost je přivést před soud a odsoudit. Mají imunitu živého člověka, nejsou živým člověky, ale oni uměli tento statut parazité převzít, zprivatizovat a v převrácené podobě, čili oni chtějí mít stejný právo živého člověka, ale živým člověkem nejsou. Takže to jenom chci říct, že mě to potom vedlo k velice zajímavým věcem, čím musí být živý člověk vůbec a prokázat, aby byl živým člověkem ne papírem a dokladem, ale vnitřně energeticky, nastavením a skutečnými činy a myšlením. Jo. A to se pravděpodobně, to je veliké téma, to teď ani nechci moc rozvádět, protože je to veliké téma, to by si každý musel sáhnout na sebe, jestli chce být živým člověkem na oko, ale hlavně s tím dokladem, s tou propustkou do ráje, anebo zvednout prdel a stát se suverénem, bytost, protože když jsem se tomu věnoval, tak mně přišlo, že živý člověk je člověk, který si obnoví a duchovní, aktivuje duchovní čakry, má živý oboustranný komunikaci s duchovním jemnosvětem. To znamená, suverén je vědomá bytost, která si stahuje jakoukoliv informaci z vesmíru, kterou potřebuje,
a není podkázána na to, jaké informace nebo věci se mu podstrkují Matrixem. Je nezávislá na Matrixu a operuje ve vědomím, kdy každou věc si může zkonfrontovat, stáhnout, má přístup k Akáši, čili ke světu, kde už je pravda. A teď si vemte, jak jsem vysoce zvedl laťku na skutečného živého člověka. To jsem jí zvedl asi moc. Jinak chci říct, že ještě chci říct, upřímně si vážím a mám úctu k každému člověku, který začne chápat, co to živý člověk, stát se živým člověkem je a na tom pracuje. A ví, že do toho stavu se musí vypracovat a nestává se jim pouhým vystavením dokumentu. Tak a já ještě bych ukázal ten pás. Znám několik přátel, kteří šli cestou podobně jak já, že si ten pás vystavili, takže takhle vypadá. Tady je moje fotka, moje nacionále. Tuto, pokud potřebuju, tak už ji používám, tento pás, běžně na poště. Samozřejmě je tam čárkový kód a je tam číslo pasu. A co ještě může být zajímavé je, na poslední stránku si člověk napíše, když živý člověk je všude zdejší. Živý člověk má spravedlivý podíl na veškeré souši a planetě. Ale že ho pro účely zase komunikace s Matrixem je smysluplné, když si ten všude zdejší a všude bývší jakousi adresu napíše, a kde se zrovna nachází, kde je jeho bydliště. A ještě pokud bych si ještě zapl to sdílení, tak bych vám ukázal ten web, kde je možné si nastudovat, jaké dokumenty jsou k dispozici. Dokonce jedna kamarádka tady přes ten Common Locate řešila, že by si pod něho dala i své podnikání. Já jsem se jí potom neptal, jestli si to teda vyřídila a jak to uplatňuje v českých úřadech. Teoreticky by to znamenalo, že když se tady napíše podnikání na Common Law Care, či pod ochranou přirozeného práva, tak by toto podnikání nemělo podléhat daňovému systému v daném státě. Kde jsou občané? Na občany ano. A živý člověk je v jiném systému. Tak a já tady teď najdu to sdílení. Takže tady nahoře, pokud jsme v dobrém rozlišení, tak vidíte i webovou adresu commonlawcare.com, kam pokud máte v prohlížeči, máte aktivovaný nějaký plugin pro online překládání do češtiny, tak se můžete zapnout a můžete si vlastně prohlídnout, co to vlastně za organizaci, jak funguje. Funguje na principu, že si tam člověk, pokud chce vyřídit jakýkoliv dokument, zřídí účet a pod tím účtem se tam už přihlašuje. Nezávazně si tam může v podstatě vyplnit jakýkoliv formulář anebo doklad, který ho zajímá, aby si to vyzkoušel. No a samozřejmě pokud ten doklad se získat v písemné, v papírové podobě, no tak se ten formulář hodí takzvaně do košíku a jako si to objednáte, že dostanete na základě vyplněného elektronického formuláře, dostanete ten daný originální papírový doklad. Samozřejmě za to, že vám vytvoří ten papírový doklad, že to objednáte, tak jsou tam jakési poplatky a samozřejmě, že ten pás je nejdražší, je to několika tisícová záležitost. A říkám, to už záleží na každému z nás, jestli si lidi myslí, že cesta k živému člověku je zadarmo a za hubičku a že vám lidi budou vycházet dávat věci zadarmo, anebo že oceníte
tuto organizaci neziskovou a tu možnost, že vám ten pás v profesionální kvalitě zašla, abyste ho mohli používat místo dokladů. Zatím máte všechny doklady máte na občana či ovečku, na slamáka, či ten, kdo nemá žádné právo. V podstatě se ani na něho nevztahuje lidská práva. A je to slamák, je to... No, to už nechci rozebírat. Já si myslím, že základní pointu jsem tady řekl. Na tento web jsem tady dal upoutávku. A kdyby někdo měl zájem, o nějakého průvodcování nebo poradu, jak to vyplnit, tak si říkám, mých kapacitě to nejsem. Já jsem taky měl kamaráda, který mě pomohl vyplnit ty věci. Dokonce teď už funguje nějaká lumpárna na celnici, že se dokumenty musí procívat, takže vám tam ještě Matrix, že vám dojdou doklady živého člověka a budu chtít nějaký poplatek za to vyměřit. Ale si myslím, že kdyby někdo to opravdu nezvlád v té angličtině, že bych mohl nasměrovat ty lidi na osobní dotaz k někomu, s kým je možné se domluvit, zeptat, možná za nějakou odměnu, on to s váma pomůže. Takže si říci, je potřeba si vážit energie a času někoho jiného, kdo prošlapal nějakou cestičku. A pokud vám se nechce šlapat cestičku, chcete si to zjednodušit, tak to, že vám někdo tu cestičku předšlape a zjednoduší, tak jemu dáte nějakou přiměřenou odměnu, že vám něco usnadil a že to nemusíte dělat tak, jak zvedl prdel von a on tu cestičku prošel. A může rozdávat rozumy. Tak to je k tomu common law card pasu. Jako Mojmíre, opravdu... Nejenom já, všichni ti děkujeme i za tu chronologii, předtím i za to vysvětlení toho pasu. Já vím už o 40 lidech, kteří budou mít zájem, ale dám jim samozřejmě ten kontakt, co jsi nám tady řekl. Zkusíme to zvládnout sami. Jo, skončíme to tady, jdu na tu stránku. Jinak chci říct, jo, znám kamaráda, protože nemám co volní, tak tady nebudu jen tak veřejně diletantsky šířit jméno a osobní údaje na nikoho, ale chci říci, že když by se u vás vytvořila skupinka, který by takového průvodce chtěli požádat, buď na nějaký zoomový konferenci, jestli to je možné, jestli to zvládnete, nebo se s ní setkat fyzicky, tak si myslím, že můžu zprostředkovat kontakt, akorát ho ti ho nebudu dávat tady veřejně. Když bude zájem, tak ti ho dám na soukromo. A kdyby z toho člověka oslovil a kdyby nějaká skupinka lidí chtěla jako vyloženě osobní nějaké vedení, tak si to na soukromo můžete domluvit. Tak ano, děkuju. A zeptám se ještě jednou lidí, jestli mají tady nějaký dotaz, který by mohli dát k této záležitosti, anebo k tomu prvnímu tématu. Mojmírovi jako. Tak vypadá to, že to není. Tak Katarino, tak pojď k tomu. Asi to budeme moct ukončit. Já bych si s dovolením, ale si bych mohl udělat ještě upoutávku na akci, kterou pořádám s kamarády. Je opět ta upoutávka i na to webu Slovanská košile a jedná se o 15. dubna od konferenci celodenní v sobotu v Přerově. Takže kdo by se chtěl setkat se mnou, s bukvicí, s prací ze slovy, s obrazy
a nebo o věcí vztahových, partnerských, výchově, plánání vztahů s partnery, s dětmi, tak konferenci vázvu Konference Paprsku světa poznání 15. dubna v sobotu do Přerova, podrobnosti na webu slovanskakošile.cz a děkuji za prostor na drobnou propagaci. Ano, já tady už na, je to pověšený, ta upoutávka, co si právě řek. Ten 15. duben, už je to tady, ale je to v pořádku, řekl jsi to k tomu, než tomu to fakt patří. Tak a já si odpoju a Kataríno. Míra, řekl jsi nám toho zase hodně. Mám toho tady plný papír. Musím to nějak zpracovat, ty informace. Já bych si chtěla poděkovat strašně moc, protože si myslím, že to bylo opět hodně výživný. A budu se na tebe zase těšit příště v dalším pokračování. A jak nějaký téma to bude dál, jestli se můžu zeptat? Bylo by tam zajímavé téma, které patří už tomu období mezi tím resetem v té době husitství a tím dalším resetem, který bude roku 1675. A to téma hlavně by bylo uspořádání té společnosti, která se vrátila do toho světlého vedického světa. Jo? A právě tam bude to římské právo, antické právo, lodní právo a mořské právo. To je zajímavé. To už, co vlastně je římské právo. Právo, které původně patřilo vedické společnosti. Bylo převzato, zprivatizováno a bylo s ním vzato jenom to, ta část, která se týkala občanů, otroků a slamáků. A to bylo z římské, skutečného římského práva. V antické době převzato současnýma parazitama. A bude zajímavé, když se tam budu snažit dokladovat, že pokud by se převzalo celé římské právo, tak by zohledňovalo patricie, což patrici je suverénní živý člověk, který měl přímý účast v senátu, ti se nevolili, tam se volali jenom za plebejci, si volili své senátory, jako v dnešní době občané slamáci, práva zbavení, svých práv lidských zbavení slamáci, občané, volí všeho schopné elity, co znamená politiky. Takže tam bude zajímavé, a to bych nechtěl kombinovat s ničím jiným. To si myslím, že bude zajímavé, když v té době pohusitské najdeme římské antické právo, najdeme skutečně živé člověky a prvopočátek volení všeoschopných politiků, kdy v té době vědomé politici si nemohli dělat tolik, co chtěli a měli hranice a kontrolu. To si tak tam taky vysvětlím a taky vysvětlím přechod, kdy si občané přestali zvolit senátory, který ještě spravedlivě zastupovali své voliče a kdy se to zvolilo v to, že občané, slamáci, práv zbavení, no, humanoidi si zvolí takzvané politiky a politici už nerespektují právo voličů a už si můžu dělat cokoliv. A bude to zajímavé. Říkám, je to jedno takové samonosné, logicky na sebe navazující téma, takže můžu nabít i na příště. Tak určitě se všichni těšíme. Já bych na tebe měla vlastně takovou otázku. Jestli souvisí upalování čarodějní s tím, že církev byla proti té védské společnosti. Jestli to s tím, jako védy a upalování čarodějnice, jestli, nebo označování jako čarodějnice, jestli to s tím souvisí. Tak první potíž zůstává v tom, v jaké době a na jakém území dosáhli převahu parazitické síly, že začali likvidovat představitele vedické společnosti. Zatím to vypadá,
že po dlouhou dobu středověku až do Napoleona v Evropě tyto síly parazitní byly pod kontrolou a nemohli si otevření dovolit likvidovat vedické zástupce. Takže to vypadá, že jestli to je upalování žen nebo mužů, tam jako principiálně šlo od toho upalovat vědomé, ať už to byly muži nebo ženy, čili z řece nebo z řekyně, likvidovat modu elitu, která vedla a spravovala tu společnost a byla pilířem té pyramidě moudrosti, tak ti Řecové byli nahoru. Takže oni potřebovali tu pyramidu nejmoudřejších zlikvidovat. A vypadá to tak, že do Napoleona ve větší části Evropy toto nebylo možné, že to bylo možné jenom v určitých částech okrajových té rozpadající se nebo ukrajující se državy a že jak parazité po tom třetím restartu napoleonských, kdy už se začí pálit knihy, mapy, spousta věcí skončilo pod několika metrovýma nanosema hlíny a to, co přežilo tu napoleonskou ten reset, tak že byly vystaveny, fungovaly ty kodex zakázaných knih, takže samozřejmě pak se šlo všechno, co z vedické doby bylo vytištěno nebo vytesáno, tak bylo likvidováno. A osobně si myslím, že až zpětně si tam jako dopsali, že v tom středověku ty parazité měli převahu. Já si myslím, že si to tam dopsali, že je hodně takzvaně sralo, že ta světlá doba je vždycky naprášena na prdel a moc se tady ustavovat nemohli. Takže potom při přepisu dějin si tyto zvrácenosti a potírání naší vedické elity, že si to tam zpětně dopsali a výrazně zveličili. A jak bys to zhodnotil na dnešní dobu? Myslíš si, že je dost lidí probuzených na to, aby tato planeta přežila ten reset? Nejlepší by bylo, já právě na toto téma už jsem se domluvil s tím kamarádem, jak my míváme ten kaleidoskop na tom svobodném vysílači, že s těma pokročilýma technologiema, co ten HARP už teď umí měnit o klima, souš, zemi, vzduch ovlivňovat, dělat obrovské změny, zaplavovat, způsobovat zemětřesení. A ono to souvisí právě i s tím, co se jako naptáš, a to dává smysl až v souvislostech. A takže záleží na tom, kolik je tady komparzu, či s tou méně rozvinutou duší, a který je tady s tou vyšší jako duší. Její základní smysl tady je duchovně zestupovat a tvořit tady. Takže první jako je po těch genetických zásahích, kdo v sobě má jaký vklad, který má naplňovat. A říkám, teď už se mohli spoustu lidí nasrat, a je to osobní záležitost. Jak ty to máš, ne jak to máme my, žádný průměr. Jak to máš ty, jak to máš nastaveno, odkud jsi sem přišel a co jsi tady na sebe jako předsevzal, nebo napsal, nebo zaúkoloval ses. Takže tady neexistuje my. Tady existuje, jak to ty máš, jak to ty máš nastaveno. A jestli děláš to, co jsi tady předurčil a ty to neděláš, tady se nemůžeš schovat za my, za lidstvo a za probuzení celého lidstva. A to jsou potom také velice destruktivní programy, které se žíří v ezoterice, aspoň je to můj názor. A s tím souvisí i to, že pokud se tady někdo skutečně duchovně rozpamatovává, tak se dostává k sobě, jak poznání, kdo je, jaký má vklad a jak s ním má naložit a jak na tom pracuje. Jestli jde podle svého harmonogramu nebo má zpoždění, ale málo kdo asi svůj plán předurčení překračuje. Já si myslím, že s odřenýma ušima zvládáme jeho části, a ne na 100%. No a
mě v nějaké době, když jsem vnímal tady hodně temných věcí na zemi kolem sebe, tak jsem řešil, jako jak je to možné tolik a tak, jako, jak já se s tím vypořádám, však mi to moc vadí a tak. A po určité době mě to vedlo, že mám pracovat se smrtí a začít si řešit strach ze smrti, ze svého fyzického ukončení. A to mě přišlo, že z toho svého plánu, který mám naplnit, co stihnu, co zvládnu, zbytek je v božích rukou, co zkrátka stihnu, co stihnu, co nestihnu, je v božích rukou, nemůžu ovlivnit. Smířit se s tím, že některé věci tady v tom destruktivním prostředí nemůžu ovlivnit a musím přijmout. Stejně tak ty věci kolem těch pokročilých technologií, které od nich se poslední době moc nemluví, ale jsou zajímavé věci, že se ty články dají dohledat. A ten HARP je dost dobrý fenomén, ten jako několik států ho vlastní, a který jakýkoliv stát, který by ten HARP spustil na Zemi, tak ho obrovskou smrští přeformátuje celou planetu. A bude to jak ty předchozí resety, to ještě ten reset s tím, což, o kterém mluvím, ten čtvrtý, s tou genetickou mutací na toho zombíka po těch vakcínách, tak to je ještě odvarem, protože kterýkoliv HARP z těch sedmi zemí, co kdyby ho vpustili naplno, tak se rozpoutá tady tak peklo, že tady skoro nikdo nepřežije fyzicky. To listo by tady mohlo úplně skončit. To je úplně to reálné, možnosti těch technologií jsou. A jinak řečeno, zase se vracím k tomu. Udělat, co můžu, co je v mých schopnostech, co nemůžu, zatím neumím, nezvládat, odezdat do božích rukou, pod boží vedení a ochranu a pomoc. A jestli tady budu ještě zítra, pozítří nebo za rok, nemůžu ovlivnit, protože ty technologie, jim nemůžu vzít ty hračky, nemůžu je vypnout, takže musím respektovat i to, že jakýsi humanoidi, paraziti ve svědomí, ale tyto technologie z větší části ovládají a kdykoliv může ten Armagedon se spustit, takže v tomto smyslu tady není jistota. A začalo být pro mě zajímavé, když jsem začal o té smrti přemýšlet, že srovnání ze smrtí, strach ze smrti, může tady člověka na duchovní cestě výrazně podpořit, protože ten strach, takový ten Damoklův meč nebo něco, s čím bychom chtěli to ovlivnit nebo zamezit, že zkrátka to nemáme pod kontrolou, tak to smíření s tou fyzickou existencí a s tou boží vůli a se svýma možnostma, že může vytvořit nezbytnou rovnováhu a člověk se i smíří tím, že když se probudím zítra, tak ve své misi pokračuju a když se zítra neprobudím, tak se probudím u stvořitele. A teď to chci odlehčit. A stvořitele požádám, že jsem dělal, co jsem uměl. On mi ukáže můj původní plán, tak já se zaškrábu a řeknu, tak asi měl jsem to udělat víc. Takže stvořiteli pošli mě na další misi. Znovu na nějaký nádherný projekt, kde bych měl překonat sám sebe, udělat něco, co je přínosem pro celek, pro planetu, pro civilizaci. A teď se vracím k tomu, srovnání strachu ze smrti může člověkovi mnohem usnadnit a přijmout tu nejistotu příští minuty, příští hodiny, příští dne. No, řekl jste hezky. Já myslím, že to bylo dneska asi vyčerpávající. Já se zeptám, jestli máš tě někdo nějakou otázku, kterou bych si chtěl položit. Takže nebudem to antahovat. Dobrý večer. Já bych se chtěla spýtat veľa otázek, ale k té pravničké můžem. Na jedné z těch map bylo napísané Attila, vlastně, že mal velkou ríšu. Potom tam bylo doplněné, že Alexander.
Tak teraz, nevím, či to byl Alexander Macedonský, teda myslím si, že Alexander, ale nevím potom, proč tam byl vlastně pod tím jménem Antigon. Takže jestli to byl dotaz, já jsem skoro neslyšel, jestli požádám pro přetlumočení. Já jsem teda taky skoro vůbec neslyšela. Mário, můžeš to položit ještě jednou, ten dotaz, prosím tě, a trošku víc na hlas, jestli to jde. A nebo blíž mikrofonu. Mluvit blíž mikrofonu třeba. A nebo blíž mikrofonu. Mluvit blíž mikrofonu třeba. Nie jsem na počítači, jsem v podstatě na telefoně, takže já se ospravedlňujem. Chcela jsem se spýtat, na jednej z těch map, posledné mapy, které tam byly, bylo napísané, že Attila a jeho velká ríša. Ale v tom doplnku, v tom popise, bylo napísané, že Alexander. A tak se pýtám, že či Attila, v podstatě mám rozumět, že Alexander Velký, Alexander Macedonský, a teda, že prečo jsou tam tyto dvě jména? Nevím o tom, že by Attila mal takovou velkou ríšu, jako vybojoval a dobil Alexander Velký. Zle ma bolo počuť, aj tak však. Já to zkusím, něco jsem zaslech, ale Mária se ptá, že tam viděla na těch mapách jméno Attila a bylo tam i jméno Alexandr. Teď neví, jestli to byl Alexandr Makedonský nebo nějaký jiný, Saša, a že se ptá, že, nebo vlastně, že nezná historii, že by měl Attila tak velkou říši. Tak se ptá, jak tomu má rozumět. Asi tohle to myslím, že bych chtěla vědět. To byla ta otázka. To, co by dávalo smysl, je, že Attila byl za velkou Tatárii pověřen jako vojenský, jako vojevůdce, který měl za úkol udělat vojenskou operaci. To znamená, že Attila by se nedalo pokládat přímo jako za vládce, ale za významného vojevůdce tartarského vojska. Teď nevím, bych se musel podívat na ten slide, kde tam v jakém kontextu je zmíněno Alexandr. Já bych jenom to teď nechal, jako ne je to až tak důležité. My když jsme vysílali ty vedické pořady, tak se tam nachomejtl právě období Alexandra Velkého. S Vedagorem jsme tam, nebo byl, není omířen nějaký dotaz, on to vysvětloval, že Alexandr patřil k vedické državě a že v rámci jeho výchovy mu byli do jeho blízkosti dostrkáni učitelé, kteří ho měli naformátovat tak, aby se potom, protože to byla osobnost, měl předurčení, a že ti jeho učitelé, a teď jeden učitel, zrovna nejvýznamnější, neznám všechny jména, to se dá dohledat, ten nejvýznamnější učitel, který ho doprovázel, tak měl údajně na něho mít největší vliv, aby podporoval jeho velikost a využil skryté negativní vlivy v osobnosti a aby Alexandr tu svůj říši odtrhl od té celosvětové impérie, aby on budoval svoji vlastní impérii a dokonce na původní impérii državu dokonce zaútočil. A když si vůtečcích vzpomínám, tak jeho tažení do Perzie bylo samozřejmě velmi úspěšné, a v rámci těch bitev se dostával až někde k blízkosti hranic s Indií. A Vedagor se zmínil v tom, že ho jako država ta Tartárie to Alexandra jako respektovala, ale když už to s těma výbojema směrem k té državě přeháněl, tak bylo z Tartárie vysláno poselství,
aby sjednalo s Alexandrem Velikým příměří. S tím, že pokud by směřoval své tažení dál na Indii, tak mu pohrozili, že celá Tartálie se sjednotí a vyšle obrovské vojsko proti Alexandrovi a že to vojsko bude tak obrovské, že ho rozdrtí. A tam chci říct, to byl takový zajímavý postřeh, který k tomu Alexandrovi máme. Když se podíváte do takzvané historie, tak tam někde najdete, že někde, myslím, na úrovni Iránu někde, nevím přesně, se dostal do nejzašího východního bodu toho tažení a tam už se obrátil své vojsko nazpátek. Dál už to jeho dobývání nepokračovalo. A poněvadž se teda má za to, z toho vedického pohledu, že Alexandr Veliký byl teda příslušník impéria jako bílé rasy, takže v rámci svého dospívání a chápání souvislostí pochopil, že byl záměně obklopen rádci, mudrci a učiteli, kterého měli ponoukat proti državě, že se jakoby pochopil celou tu manipulaci a že by byl vytvořen nějaký smír s tou velkou državou. Jo? A tady už věci, které si pamatuju, končí. A to jenom tak, jako když tady byla řeč o Alexandru Velikém. Dobře, tak ještě někdo má nějaký dotaz? Tak můžeme poděkovat. Děkuji za to. Tak Momíra, já ti moc krát děkuju. Těším se na příště. Je toho zase hodně moc. Musím to nějak trošku zpracovat, nějak si to zaškatulkovat, ale všechno to do sebe zapadá. A to je právě to takový to, co člověk potřebuje střebat. Takže já ti moc krát děkuju. Katarino, počkej. Katarino. Ještě než uděláš ten závěr, zeptám se, Mojmíre, dostal jsem otázku, jestli by si nemohl rozvést toho živýho člověka. Myslíš si, že to je na jedna, dvě věty, nebo je to samostatný pořad? Za první, nějaký úplný základ, který mně přijde, že je podstatný, a mě dával smysl, tak je na mém webu. Jo, tam to můžete najít. Nějak to je z hlavní stránky, se to dá, hned je ta navigace na toho živého člověka je. Mám tam základní články o přirozeném právu a o PPT, kterého si taky jako vážím a dává mi smysl, takže základní věci tam mám, doporučuji, aby si to člověk načet. A teprve, když mu to nedá vysvětlení, tak se mě může doptat příště, protože jako já otevřu to římské antické právo, ty patricie a plebejce a ty senátory a pak ty občany a současné politiky, tak v tom kontextu nech se ten člověk radši zeptá až příště. Jo? Až to rozvedu do nějakých souvislostí, je možné, že mu přímo tam odpovím, a nebo ten dotaz aspoň zapadne do kontextu, že to je součástí toho téma, který si nechám příště. Dobře. Takže lidi se můžou připravit. Je to na tom slovanská koštěle CZ? Jo, dobře. Základní úvod živému člověku a doporučuji si to přečíst, aspoň část, protože si myslím, že až to budu povídat tady, že to těm lidem bude mnohem víc srozumitelnější a zapadat a neuslyší ode mě jako ty první výklady, nebo že všechno jinak, jako poprvní. Ono to někdy přetíží vědomí, takže když ten člověk se s tím tématem aspoň částečně seznámí, tak si myslím, že příště z toho mého povídání si víc užije. Dobře, a z mý strany opravdu poslední otázka. Je možný se teď dohodnout na neděli, nebo si zavoláme v týdnu?
rychle podívám. No, můžeme. Jo. Takže 26. příští neděli. Jo. Dobře. A dáme to na 8. nebo na 7. Nechám to na vás, kdy tady nejvíc lidí, je to přijatelné. Tak mi to řekněte teď, anebo třeba během týdne. Tak, my se dohodneme s Katarínou. Tak jo. Tak, paní ředitelko, vypínám si mikrofon. A Mojmíre, děkuju. Děkuju za, a všichni děkuju. Já jenom, jestli krátce můžu, tak Konstantin se tady snažil mluvit před chvilkou, měl by mikrofon, přepínám. Tak já se podívám. Teď asi už ale nikdo nechce mluvit, nebo už tady asi nemluví, tak se omlouvám, já jsem se tam přijímal. Takže no. Všichni jste slyšeli, příští neděli si můžeme těšit znovu na Mojmíra, já už se těším teď. A tak vám všem přeju klidnou dobrou noc a Mojmíre, hlavně tobě, klidnou noc a klidný týden a v neděli se budu na tebe těšit. Taky mějte se všichni hezky, ahojte. Ahoj.